Takže zase na té druhé straně. Velkou část práce mám za mnou, teď už jenom přejet Vídeň a vyložit to a už jenom třídit starý materiál. Sice nevím jak dlouho, ještě jsem to nedělal, mám mi to někdo ukázat, tak jsem teda zvědav. Asi do 4, do 5, do 6, ještě nevím.